jaký byl konec války v Dolních Kounicích? Ke konci války městem procházeli kolony civilistů, utíkající před frontou. 18. dubna 1945 se krátce před 9. hodinou ozvaly dvě mohutné detonace. To ustupující německá vojska vyhodila do povětří železný most přes řeku, pocházející z roku 1883. Jelikož byl asi hodinu před výbuchem vyhlášen letecký poplach, bylo obyvatelstvo schováno v úkrytech, takže se výbuch obešel bez ztrát na lidských životech. Materiální škody byly ovšem značné. Byl zničen most přes řeku a domy v jeho sousedství byly silně poškozeny. Krátce po výbuchu již přijížděli po levém břehu řeky odstrání oddíly Rudé armády, především kozáci. Lidé se radovali z konce války, vítali osvoboditele, vyvěšovali československé vlajky a odstraňovali německé symboly. Jako jedna z prvních byla odstraněna vývěsní skříňka Hitlerovy mládeže. Krátce po příchodu rudoarmějců se objevili i partizáni. Občané se zhromáždili pod schodištěm u kostela a vyslechli si pokyny partizánů, kterým rudoarmějci předali správu města. Potom rudoarmějci pokračovali v cestě dál na Ivančice. Mezitím již začalo budování provizorní lávky přes řeku. Tato lávka byla k večeru již téměř dokončena. Když Němci zjistili, že rudoarmějci opustili Dolní Kounice, druhý den se vrátili do Kounic a obsadili pravý břeh. Lávku polili hořlavinou a zapálili. Tato patová situace trvala 3 týdny. V noci ze 7. na 8. května Němci v tichosti Kounice opustili a Kounice se dočkali osvobození. Během těchto 3 týdnů zahynulo v Dolních Kounicích 23 obyvatel a 6 rudoarmějců. Ještě v roce 1945 byl zřízen na náměstí Míru památník k uctění padlých. Mírna! Karavulno, já ti lidi. Jo, na, kara, ful! Yeah.
Thank you.